Takže čeho se dělá z toho dalšího videa a tohle video je... Ne. A znova. Já si ten pozdrav prostě nikdy nezapamatuju. Takže čeho z lidí, já vás vítám u mého new videa. Konečně umím ten pozdrav. A dneska je tu takové výzva, nebo je... No prostě se bych vás... Ne. Chtěla bych se vás zeptat na něco. A víte na co? Na tohle. Chtěla bych se zeptat, jestli byste chtěli, abych pokračoval na tomhle channelu, když už umím stříhat videa, anebo si založit rovnou nový a tam natáčet nově a prostě mít třeba víc odběru, protože nevím, jestli se mi to zvedne, protože teďka umím stříhat videa, to sice jo, ale oni zase prostě... Já nevím, jestli se mi ty odběry zvýší, když už třeba někteří noví se podívali na mé ostatní videa a řeknu si, no tak ona má třeba jenom dvě sestříhané videa, tak jí ten subscribe nedám a budu jí dávat dislikey. Tak já nevím, tak buď prostě, tak já nevím, no, nevím, proč říkám tak. Jsem takás! No, takže mi odpovězte do komentářů, jestli si mám udělat nový channel a tam natáčet, nebo si mám udělat nový channel, ale natáčet aj na tenhle, aj na tamten, nebo si udělat nový channel a jenom natáčet na tamten, prostě je to jenom na vás, takže do komentářů mi napište nějaké návrhy. To bude asi vše. Můžete mi poradit, kde bych mohla udělat třeba new intro, na tomhle, buď ve Forpintě, nebo tady v Morlandu, ale těžko říct, tak mi když tak do komentářů zase napište. Jasně, když tak, to je úplně slovo, na které jsem závislá. No, takže to by bylo asi vše, co jsem vám takhle chtěla říct. A bude new intro a new outro. A pokud byste chtěli... nevím... Pokud byste chtěli, nebo kdybyste chtěli, já to nemůžu vyslovit. No prostě do komentářů mi napište, jestli byste chtěli, nebo a zase, jako, what the fuck? Do komentářů mi napište, kde byste chtěli new intro a new outro. Buď ve Forpintě nebo v Marlandu, jak chcete, jenom, je to jenom na vás, takže na tyhle dvě otázky nebo tři, já nevím, prostě na tyhle otázky mi do komentářů odpovězte a mějte se hezky, zatím, bye. Jo a ještě něco, jsem na jiném účtu, jo, tady nejsem sr, ale nejsem na tamtom účtu, nevím proč, ale prostě jsem tady na tom, protože tady hraju Spurs a baví mě to, než kdybych tam hrála třeba, takže můžete si se mnou klidně zahrát zase o, jenom tak, anebo aj za odměnu třeba, kdybyste vymysleli jméno pro tu novou sérii. Tak jo, mějte se už hezky a zatím čus. Tak počkat, nemám říkat bye? No to je jedno. No prostě bye.